Pavle, dnes jste vyhráli proti Vsetínu ve vyrovnaném utkání 2-0. Jak byste tento zápas popsal? Já bych to popsal asi tak, že včera jsme si něco řekli a myslím si, že nám to solidně vyšlo. Zapracovali jsme na těch detailech, které nám zápasy předtím nevycházely a stálo nás to zápasy, tak já si myslím, že nám to konečně vyšlo a zasloužený 3 body. Dnes jste vstřelil 2 branky, 1 do prázdné. Jak byste popsal tu první? Tak tu první to bylo vyloženě štěstí z našeho napadání, jak jsme si řekli, že po nich půjdeme aktivně a vyplynulo to z toho, že Šák to tam dostal na modrou a jednoduše jsme šli do brány a já jsem měl zrovna štěstí, že jsem tam byl na pravém místě, jenom jsem to dorazil do prázdné brány. V první třetině jste měli spíše výstřeleckou převahu, ve zbylých dvou se to docela posunulo na tu stranu těch Valachů. Jak byste, nebo co je příčinou? Tak já si myslím, že příčinou je hlavně, že jsme jí tam dali víc přesilovek, než jsme vůbec měli. Jedna věc je, že jsme to suprově ubránili, ale tady těch věcí se musíme vyvarovat, protože jsme tam měli kolikrát štěstí, měli tam prázdnou bránu, netrefili. A tady toto jsou právě ty chvíle, které nás můžou stát ten zápas, tak já si myslím, že ještě když se vyvarujeme tady těch zbytečných vyloučení, tak to bude dobrý. Ervin Zmuštukov dneska pochytal všechny střely, celkem jich bylo 43, jak byste popsal vy jeho výkon? Tak určitě nás podržel, to jde vidět, to viděli všichni dneska, že tam říkám, měli tam strašně moc šancí a nebýt něho, tak to mohlo být úplně jinak. Dnes Vale vlastně šli fanoušci trochu více slyšet a náš domácí kotel se úspěšně bral s tím Vsetínským, co byste řekl k tomu? Já, co jsem viděl osobně, tak jsem viděl, že těch fanoušků ze Vsetína bylo početně víc, ale musím říct, že ti naši zase byli mnohem víc slyšet, takže ono, ale podpořili nás, děkujem a jsem rád, že tady byli. Pavle, díky a gratuluji k vítězství.